Tady máme jednu větší mašinku Duplo. Vedle máme dráhu na sjezd mašinek. A tady máme dnes jednu novou mašinku. Co pak? Tato. Tato. Je tam uhlí? Tati. Je tam kamení? Ještě, to je to. Tak pusť mašinku dolů. Ještě jednou. A dolů. Tak. Dej nahoru mašinku a teď pust tady tu mašinku. Tak. Mašinka nám svítí. Pojď vypnout. Mašinka nám vykolejila. Tak. Zapni teď tuhle tu mašinku. Tady zapni mašinku. Počkej. Počkej. Odpojina. Tato. Ačo. Tato. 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 Koupíme. Tak. Zastav mašinku. A teď zapni tuhle mašinku, tuhle mašinku. A pust dolů mašinku. Oprava mašinky.